Jdem, hrajeme out na první metě, jo? Báro, prosím tě, sklidni se. Už snad vyšší bejt ani nemohlo. Řekněte si před akcí, co hrajete, jo? Před nadhozem. Terezo, nejdřív musíš chytit míč a pak až tečovat, jo? Pojď, soustřeď se. Pozorně, jo, je tam kluk, může odpálit dál, jo, v nižší pole trošku dál běžte, Lucka až na trávu možná. Markuš, obni se víc doleva. No, doprava z tvýho pohledu, jo. První metu hrajeme, zase out na první metě. Dvojka, dvojka, na dvojku, na dvojku! Tomáši, je dobře, že jsi tam vyběhl dopředu, ale tenhle ten přího si měl nechat projít až Honzovi na dvojku, on stál na druhý metě. A kdyby to býval chytil, tak byl možná out, jo, ty jsi to chytil. Honzo, musíš zakřičet, jo, že nech to. Nebo pusto, nebo cokoliv, jo. Tak pojďte, zahrajeme out na první metě zase. Jedna, jedna. Dobře, super, to je ono, jo? Paráda. Kolik máme autů, víte to? Dva auty, takže hrajeme zase na první metě aut, jo? Běžec nás nezajímá. Vnější pole, pozorně,